Dobrý večer, dámy a pánové. Je to víc než měsíc, co jsme si tady naposledy společně v divadle 12 pokafrali. Během toho měsíce, co jsme doma zavření s přítelkyní, jsem už asi pětkrát od ní slyšel, že mrkám moc nahlas. Navíc, když jdu po měsíci do obchodu a vidím třeba v regále vajíčka, na kterých je napsáno vejce z volného výběhu, docela dost začínám závidět život slepicím. Měsíc jsme někteří trávili šitím roušek, třeba i pro domácí mazlíčky, ale pravda, kdo nešel roušky pro hejno neonek do akvárka, neví, co je krejčovina. Kafrárna tady byla vždy od toho, aby vás i nás pobavila a rozveselila. Děkujeme vedení Národního divadla Moravskoslezského, že nám umožnilo se dostat až k vám do obýváku. A já jenom tak jako nakouknu, no, hezké to tam máte. Obvykle tady na úvod představujeme nejzajímavější titulky z Moravskoslezského deníku. Dnes jsme se ale rozhodli udělat malou změnu a novinky z Moravskoslezského deníku vám představíme až na závěr. V první řadě je totiž potřeba poděkovat. Náš kamarád a zároveň jeden z hostů nedávné kafrárny Boris Renner připravil sérii fotografií ostravských hrdinů z první linie. Zatímco my doma mrkáme moc nahlas. Oni ani nemrknou a starají se o naše bezpečí a pohodlí. Děkujeme vám za to. Teď ale nastal čas na chvíli zapomenout a smát se. Patří vám, hrdinům v první linii, i těm, kteří poctivě vše dodržují a dělají proto, aby to co nejrychleji skončilo. Dámy a pánové, začíná první živé vysílání kafrárny pod rouškou. Karanténa v nás mnohých vyvolává různé pocity. Jak na svém Twitteru uveřejnila Česká psychologická komora, to, že doma v těchto dnech si vykládáte s květinami, nábytkem nebo domácími mazlíčky, je zcela normální. Psychologové však radí ozvat se jim ve chvíli, kdy nám tyto věci začnou odpovídat. Já třeba objevil, co umí náš domácí sušák na prádlo. Podívejte se sami. Tady se trošku pochlubím, protože toto video na Instagramu sdílel sám člen kapely Black Eyed Peas. Nyní je však čas pozvat si na pódium jinou hvězdu, a sice muzikálové a operetní scény Národního divadla Moravskoslezského. Dámy a pánové, dnes je prvním hostem ve vašem obýváku pan Roman Harok. Tak, poprosím. Ahoj, děkuji. Takže Roman Harok. Romane, ano, to seš ty. Ano, vidím, bez roušky a bez vousu. Ano, ano. Pod rouškou teď máš vousy. Je ano, je to tak. Jo, něco tam jde vidět. No, vidíš. Romane, ty působíš v podstatě v několika divadlech. Začínal jsi v Bezručích, teď jsi v Národním divadle Moravskoslezském. Zeptám se úplně na začátek. Pamatuješ si svou první roli v začátku v divadle Petra Bezruče? No, to už je víc než 20 let, ale která byla první, to nevím, jestli úplně přesně si vzpomenu. Kouzelné střevíčky možná, byla to pohádka a hrál jsem tam, myslím, němého šaška. Němého šaška, takže to asi nebylo na text asi možná náročné. Na text to nebylo náročné, bylo to náročné na fyzičku, ale nevím, jestli byla úplně první. Z těch prvních se mi vybavuje Valér v... No, teď si nevzpomenu. Dobře, tak to na začátku jsem tě tak jako trošku hodil do vody, ale... Trošku, mě přinutil hodně vzpomínat. V té karanténě, jako když člověk je pořád doma jenom s dětma a učí se a je na zahradě, tak zjišťuju, že nějak ten mozek nefunguje tak, jak úplně jsem zvyklý. A když se teď zeptáme, jak vlastně teď postupuješ, když je tady ta doba, promítáš si nějak texty, které umíš a snažíš se ještě jako si oprašovat ty texty, nebo jak to máš s tím divadlem, když jsi doma teď? Ne, vůbec teda jako texty si neopakuju, protože si myslím, že to jako nemá moc význam vzhledem k tomu, že to nevypadá, že se vrátíme třeba za týden, za dva na ta prkna. Ale určitě až ve chvíli, kdy zjistíme, že můžeme zase vykonávat naši profesi, tak určitě si texty budu muset opakovat. Ale já to teda dělám před každým představením celých těch víc než 20 let, co jsem u divadla,
tak vždycky před každým představením si texty opakuju. Uh-huh. Ty jsi na muzikálové scéně, na činohře, v operetě. Byl to tvůj sen už od malička se věnovat divadlu? Ne, vůbec. Já jsem se v podstatě k divadlu dostal, dalo by se říct, náhodou. Uh-huh. Je fakt, že jsem na základní škole zpíval v dětském pěveckém sboru Lidie Romanské a Dobroslava Lidmily ve Svinově. A v té době musím říct, že ten sbor byl celkem úspěšný. Dost jsme i jezdili, dalo by se říct, po světě, protože jsme navštěvovali i zahraniční různé koncerty nebo turné, dalo by se říct. I měli jsme velmi hezké turné v Itálii, byli jsme na soutěži ve Slovinsku. Takže jsem zpíval jsem teda od malička, ale vždycky jsem si myslel, že spíš budu pracovat v cestovním ruchu. Takže kdyby, ty jsi vlastně neuvažoval o tom, že vůbec budeš herec. A kdy teda nastal ten zlom, že jsi řekl, jako, že to zkusíš? Já už jsem tu historku vyprávěl mockrát. Pravda je taková, že se to opravdu stalo během jednoho dne. Jakože ráno jsi ještě nevěděl, že chceš být ano, herec? Ano. Aha. Já jsem studoval, byl jsem teda v devítce, ale měl jsem devítku s ekonomickým zaměřením a chystal jsem se na, byl to vlastně nultý ročník obchodní akademie, uh-huh. A chystal jsem se na tu obchodní akademii, kde jsem i dělal zkoušky a byl jsem přijat na tu obchodní akademii. Ale když se vrátím kousek zpátky, tak jednoho dne prostě paní učitelka z matematiky za mnou přišla o přestávce a řekla mi, že opravovala právě moji čtvrtletku z matematiky a že se bojí, že neudělám ty zkoušky na tu obchodní akademii právě kvůli té matematice. A já jsem mi říkal, a co mám teda jako dělat, když zkoušky jsou za chvíli, to jste mi takhle jako řekla. A ona mi řekla, a ty nechceš zkusit konzervatoř, když zpíváš, máme tě tady za třídního šaška, tak myslím si, že to by mohl být směr, kterým by ses mohl ubírat. A já jsem si vzpomněl, že na konzervatoři studovala tenkrát moje kamarádka prvním rokem zpěv a my jsme se znali právě z toho dětského sboru. A tak jsem jí zavolal, když jsem se vrátil ze školy a to taková schoda náhod, že v ten den jsem měl jenom 4 vyučovací hodiny, já už nevím proč. Zkrátka jsem byl doma brzy, byl jsem doma asi 12 hodin. Zavolal jsem jí a ona mě řekla, že to je super, ta škola, že je skvělá a určitě, ať tam teda jako nastoupím, že je to bezvadný a dala mi číslo na pana ředitele tehdejšího, pan Milan Báchorek. A ať mu zavolám a domluvím se s ním. No tak já jsem položil telefon, vytočil jsem to číslo toho pana ředitele Báchorka, zavolal jsem mu a on mi řekl, no ale zkoušky probíhají dnes. Aha. Řekl, aha, tak nic, tak to asi. No tak ne, tak počkejte, tak další kolo začíná, já jim tuším, že říkal ve 2 hodiny odpoledne, tak přijeďte. No, takhle tak to já bylo jsem jako se sebral. Šel jsem na autobus, přijel jsem do města, našel jsem, kde je konzervatoř, protože jsem ani nevěděl, kde je konzervatoř. Tenkrát ještě stará, ne ta nová. A přišel jsem tam a řekl jsem dobrý den, já jsem přišel dělat zkoušky. No počkej, ale herci vždycky musí mít nastudované nějaké monology, něco připravené, básničky a tak dále. Oni mi řekli úplně bez přípravy. Úplně bez přípravy. Oni mi řekli, no teď ano, v pořádku, že jste přišel, vždyť za chvíli budeme začínat. Já jsem říkal, no jo, ale já nemám podanou přihlášku, já jsem přišel teď jako jen tak. Tak se tak chvíli radili, koukali se na mě asi jako na blázna, bych řekl. A pak řekli, tak když už jste přišel, tak pojďte. No. A vždycky, když jsem vlastně přišel před tu komisi, protože to se skládalo z pohybu, z herectví a ze zpěvu, ta zkouška, tak vždycky, když jsem přišel před tu danou komisi, která hodnotila ten daný výkon nebo prostě tento zaměření, buď to zpěvecké, herecké nebo taneční, tak jsem jim řekl, že to jsem teda já, ten exot, který přišel a oni řekli, tak improvizujeme, takže mi dali nějaký text, ať jim přečtu. Myslím, nějakou básničku mi dali dopředu, kterou jsem se měl jako naučit. A jasně, takže jako na spaměť úplně? Nebo ne, na spaměť nečíst. Jenom prostě jako, abych si jasně smysl a tak. Aby se jak bych jim to jako no a byly nějaké herecké etídy, které byly herecké takhle etídy, ano. A vzpomeneš si na něco? Vzpomenu si určitě. Měl jsem dirigovat Osudovou, jako zahrát nějakého bláznivého dirigenta, nebo takového jako šíleného. Potom jsem dělal třeba v tom pohybu, tam jsem dělal padající listí, jak bych znázornil padající listí. A jak se dělal, prosím tě, padající listí? Já už nevím. Tak nějak jsem tam pobíhal, prostě dělal jsem, jako, že padá listí, já už si to nespomínám. Dobře, dobře. Bylo mi jako tenkrát taky 14, že jo, 15, 14. 15 asi tak nějak, no. 15, no, nevím.
Dobře, tady kdyby jsi jako chtěl vzpomenout na Padající listí, tak prostor tady je, jo? Kdyby náhodou. No, nevím, jestli si chci na to vzpomenout na ten okamžik. A ještě si vzpomínám, myslím, že tenkrát to byla paní Gasnárková, která mi zadala... jo, ještě jsem dělal reklamu na cedník. Aha, no. Jako že jsi prodával etidu, cedník? No. A na to si vzpomeneš? To si vzpomínám, že jsem reklamu na cedník a paní Gasnárková mi dala etidu Jdete lesem a narazíte na mrtvolu. Taková běžná činnost asi. No, taková běžná činnost. Z dnešního pohledu já jsem musel vypadat úplně šíleně u toho. No tak samozřejmě, když najdeš mrtvolu, tak nemůžeš vypadat šíleně. Ne, ale vůbec ne? Jako prostě člověk tak jako přišel a řekl, jako tak já to jdu zkusit. A pak když jsem se dozvěděl, kolik těch lidí vlastně, jak dlouho se připravují na ty zkoušky, mm-hmm. že třeba jdou po několikáté, že to vlastně z dnešního pohledu považuji za šílenou drzost, že jsem tam šel a vlastně to není vůbec moje vlastnost. Uhum, samotného uhum. Mě to zpětně jako velmi překvapilo, že jsem něco takového udělal. Jasně. A vlastně mě k tomu víceméně přinutila ta kamarádka, která mě tak naočkovala, jak je to tam úžasný. No víceméně za to může paní učitelka matematiky, kde tě postavila před to, že vlastně neumíš počítat a že bys měl dělat něco jiného. No a to potom byl paradox, že jsem se teda dostal i na tu konzervatoř, i na tu obchodní akademii. A potom jsem měl obrovské dilema, na kterou školu mám nastoupit. A maminka sám. No, maminka chtěla, abych šel na tu obchodní akademii a já jsem nějak se nemohl rozhodnout. A potom... Tak jsi znovu zavolal kamarádce, ne? Ne, nezavolal jsem kamarádce. To byl taky takový zvláštní okamžik, takový moment, kdy mi už přišla asi druhá upomínka z té obchodní akademie poštou domů, že jsem stále ještě neohlásil... Nástup. Ne nástup, ale který jazyk budu studovat. Aha, jo, jo. A nějak to se v tu chvíli to nějak ve mně zlomilo a já jsem na tu školu zavolal a řekl jsem, že na tu školu nenastoupím. Uh-huh. A úplně si vzpomínám, že ta sekretářka mi tenkrát řekla, z jakého důvodu. A já jsem řekl, z důvodu přijetí na jinou školu, na shledanou. Položil jsem to a vlastně tím se to stalo. Takže takový jako rozhodný okamžik. Hmm. Jako, mně to připadá jako, že ve vteřině se rozmyslel na všechno. A... V podstatě jako ten jeden rozhovor s tou mojí profesorkou nebo učitelkou vlastně změnil celý můj budoucí život a jsem tomu ale rád teda samozřejmě. A bylo hrozně hezké, když, a to jsem myslím byl ještě u Bezručů, když ta paní učitelka přišla na nějaké představení se podívat a přišla za mnou do zákulisí a povídali jsme si o tom a já jsem jí vlastně za to děkoval, že to udělala. A ona začala vzpomínat, že z toho vlastně měla šílený jako strach, co to vlastně udělala. Jo. Jestli mi vlastně jako nezničila život tím, co mi řekla. A já jsem mi teda strašně poděkoval, moc jsem mi děkoval, že to byla ta správná věta, kterou mi řekla. A vím, že se jako dojetím rozplakala. Tak to je hezké, to je hezké. No my jsme rádi, že jsi nastoupil teda na tuto dráhu, protože tvé výkony jsou jako i v mnoha kruzích takové jako legendární, že prostě pan Harok. Já jsem to slyšel z pár míst, jako nebudu jmenovat, ale vím, že jsou i jako fanoušci tebe. Nicméně pojďme jako na to divadlo, protože jsme v Moravskoslezském divadle, tak pamatuješ si, kdy jsi tady nastoupil a čím, jako kterou rolí jsi nastoupil? No, já jsem tady hostoval, už vlastně na konzervatoři v Činohře, ve Zkrocení zlé ženy a v Muži z Lamanče, v muzikálu. To obě, myslím, režíroval Juraj Deák, ano, nemyslím, vím to. A potom jsem taky ještě jsem hostoval během konzervatoře v divadle Loutek, v Činoherní pohádce. Hrál jsem Šaška, Jemine, myslím. Tak ten první šašek v těch zkouzených střevících se jmenoval Jemine, to byl tenhle ten šašek v tom v té pohádce v divadle Loutek. No a když teda máš i z Loutek jako protože to je trošku specifičtější, že jo, hrát pro děti. Tam ta interakce jako u těch dětí asi větší, máš nějaké takové ty zážitky jako jak děti jako ovlivňovali ten průběh představení, jak tam do toho. No tak jasně, jak děti pokřikují, že jo, a tam je schovaný, když jsem třeba hrál Kocourka Modroočka u Bezručů. A jako hráli jsme, že nevím, kde zrovna ten kolega je a ty děti křičí, tam je schovaný za plotem. Děti jsou upřímné, děti prostě jako, hlavně u toho dětského publika je okamžitě zřejmé, když je jako nebavíš. Jo, že to dají najevo. Oni prostě se začnou povídat. A, jo, dospělý divák je slušný, tak sedí, kouká do země a přetrpí to nějak, když ho to nebaví, to představení třeba, nebo ten výkon toho herce. Dítě ne? Dítě, tam se nedá odlafnout to dítě, že jo? Prostě když děti nezaujmeš, tak
mm-hmm. tak prostě je to nebaví. No. A je nějaká role, na kterou vzpomínáš jako opravdu s láskou, že ještě třeba už se nehraje a ještě by si jí chtěl zahrát? Je jich jako hodně asi. Mm-hmm. No, pro mě největší role vlastně asi, kterou jsem měl, tak to byl Joe Gillis v Sunset Boulevardu. Mm-hmm. Ten muzikál je nádherný, miluju ho, tu hudbu, muzika je překrásná. I ten příběh je jako hodně silný a pěkný. A, takže Joe Gillis určitě, toho bych si 100% ještě rád zahrál. Mm-hmm. A taková pro mě jako legendární role, dalo by se říct, je asi Josef v muzikálu Josef a jeho úžasný pestrobarevný plášť. Toho bych si taky asi ještě moc rád zahrál, ale už si ho určitě nezahraju, protože už jsem na něj starý. Jako těžko můžu zpívat, jsem Josef z vás všech nejmladší. I když třeba jako proč ne, vlastně na divadle je možné všechno. Přesně tak, stačí nějaký silnější make-up. Možná. Akorát vlastně jsem toho Josefa zpíval naposledy před rokem tady před katedrálou. Když jsme v červnu měli tady jakože představení před katedrálou pro tu Slezskou Lilii. A už tenkrát v té scéně, kdy jsem měl na sobě pouze tu bederní roušku, jsem myslel hlavně na to, abych pořád zatahoval břicho. Chápu, já to dělám, i když jako nic nehraju, tak pořád zatahuju. prosím tě. Ty jsi se ale ptal na ty začátky tady v Národním divadle Moravskoslezské. Ano, a tam jsem odběhl na ty děti. A já jsem odběhl k tomu divadlu Loutek. Takže jsem tady teda hostoval v těch dvou činohrách, jak jsem říkal, během studií už. A potom jsem začal hostovat tady, když jsem byl právě v angažmá v divadle Petra Bezruče. A myslím, že úplně první role byl princ v pohádce v muzikálovém provedení Popelky. Uh-huh. Tak to myslím, že mě poprvé pozvala tehdy režisérka Dáša Dagmar Hlubková a šéf Mirek Urbánek. Uh-huh. A vlastně potom jsem dělal Raula ve Fantomovi opery, další role jako host několik let. No a je to určitě už 15 let, co jsem tady nastoupil teda jako do angažmá. A ty role, které jsem měl jako host, jsem si vlastně potom převzal už jako stávající. Že šli s tebou v podstatě. Člen. No už jsem prostě dostal smlouvu a už to nebylo za honorář jednorázový, ale už to bylo za měsíční plat. Jo. To byl jediný rozdíl. Takže tam ta změna nastala. A je ještě nějaká role, kterou bys jako doopravdy chtěl zahrát, taková ta vysněna, jak herci vždycky mají? Asi ne, já jsem měl takový jako, nebo měl, to vypadá, kdybych tady zakončoval kariéru, ale za tu dobu, co jsem teda u toho divadla, tak ta paleta těch rolí byla tak pestrá. Jako vždycky jsem samozřejmě, když jsem byl mladší, tak jsem chtěl třeba hrát Romea. Mm-hmm. Jo, v jakékoliv podobě, ať už je to přímo Romeo nebo Tony ve West Side Story a tak dále, ale to mě prostě minulo, tahle ta postava mě jako minula. No. Ale přišly jináčí herce. Přišly jiné, určitě. Prosím tě, my jsme se ještě bavili, protože vím o tobě, že jsi teda takový jako farmář, že snad jako tě neurazím. Ne, to vůbec ne. To není moc silné slovo, farmář. Jak vlastně, protože seš farmář, ještě tvoje manželka je vlastně herečka také, tak jak vlastně funguje takováhle domácnost, kde máte tu starost ještě o zvířata, děti a tak dále. Bavíte se ještě o divadle nebo plně přijdete domů, zahodíte ty starosti divadelní a věnujete se nakrmit slepičky, kachny a podobně? Tak v prvé řadě se věnujeme dětem. Ano. To ze všeho nejvíc, zejména teď v této době teda musím říct, že žena více píše ty úkoly s dětma. Syn už je samostatný víceméně, ale s dcerou ještě žena musí každý den teda ty úkoly vypracovávat. A jako bavíme se o divadle vždycky večer. My máme s ženou takový hezký zvyk, že vždycky večer, když všechny ty děti usnou a v tom domě to utichne, tak si sedneme, nalijeme si skleničku vína a povídáme si, co jsme během toho dne zažili, co nás potkalo. Ale teď už je to vlastně fajn, protože děti už jsou větší. Když byly děti jako miminka,
tak to bylo náročnější, protože opravdu s tou naší profesí to nebylo úplně snadné a žena vlastně u těch posledních dvou dětí nebyla na mateřské, tak v podstatě hrála týden před porodem a týden po porodu už zase už stala musela nastoupit. Na jevišti. Sice jevišti jako vstříc v divadle, že neskoušela, což je obrovská pomoc, ale ta představení odehrát musela. Tak tam to bylo složité, pomáhali babičky. Je pravda, že v té době jsme ale neměli tolik zvířat, protože jsme neměli tu druhou zahradu, kterou jsme potom až přikoupili. A tam vždycky to bylo takové, museli jsme ten den mít přesně prostě naplánovaný, úplně udělaný přesný harmonogram toho dne. A žena jednou v nějakém rozhovoru řekla, když se jí právě taky na tohleto moderátor ptal, tak říkala, že jsme taková malá dokonalá produkční společnost. Aha. No, že jsme to fakt jako museli mít všecko na minuty, opravdu na minuty to muselo být aby to všechno nalajnované. Tam opravdu byl potom problém, když pan režisér chtěl třeba, požádal, že o 10 minut si můžeme protáhnout zkoušku, tak najednou se to začalo sypat na harmonogram, protože jsem potřeboval stihnout nějaký daný autobus, abych se dopravil domů, aby žena mohla odjet. Tam to fakt bylo jako na minutu. Ale jinak to klapalo. Klapalo to všechno a klape to do dneška. Tak to samozřejmě vám přeju. Ještě mě zajímá, mluvíte si jako do nějakých jako zkoušení a podobně, jako, nebo dáváte si rady, nebo máte to striktně oddělené? Ne, že bychom to nějak měli striktně, asi nemáme jako tu potřebu. Tím, že jsme teď momentálně každý úplně v jiném divadle, tak ten zkoušecí proces vlastně nevidíme, že jo, toho druhého. Chodíme na premiéry vzájemně si, pakliže to teda jako naše profese dovolí, protože vždycky se většinou se bohužel stane, že já hraju. Protože se málo kdy stane, že nehraju večer, ano. Se třeba snažím aspoň na generálky třeba chodit. A žena taky, když jako může, tak vždycky na tu premiéru přijde se podívat. A to je tak asi jako řekneme si potom třeba, že jsme byli navzájem jako výborní, si řekneme. Jo, tak. Ne, to si dělám legraci. Určitě, když bych viděl, že něco dělá žena špatně i naopak, tak si to jako řekneme. Jo, takže je to tam povolené. Jako určitě. Domácí kritika. Naopak, já chci slyšet jako její kritiku, protože vím, že je upřímná, že mi řekne, třeba tohle nedělejte zbytečný, nebo to se mi nelíbilo, nebo to zahraj lépe, já nevím, cokoliv. Jo, tak, jo. A pak se bavíte normálně, když proběhne kritika třeba. Bavím se úplně normálně. Dobře, prosím tě, ještě se vrátíme v poslední otázce na divadlo. Až brány budou otevřené, tak co by si doporučil, ať lidé navštíví, respektive kde hraješ? No tak samozřejmě všechny muzikály, které máme na repertoáru, si myslím, že jsou jako výborné, že je to poctivá práce, že jsou to úspěšná představení, což svědčí o tom, o čemž svědčí teda to, že všechna naše představení jsou vyprodaná. A já doufám a těším se na to, že to bude brzy, protože je to taková jako složitá doba samozřejmě pro všechny. A samotného mě překvapilo, jak mi to vlastně jako chybí. My jsme zvyklí na to, že celé dva měsíce, nebo necelé úplně dva měsíce v létě, červenec, srpen, máme volno. A to si hrozně moc užíváme právě na té zahradě, že jo? Je tam práce kolem zvířat, prostě vždycky si naplánuju nějakou práci na ty prázdniny, kterou budu dělat. Teď mám toho času tolik, že už mám téměř všechno hotové, už jsem se pustil do práce, kterou bych asi normálně nedělal. Včera třeba jsem ořezával stromy, jo, tak vidíš moje ruce. Jak říká můj kolega Miller, tohle to jsou ruce tenora, no ne, nejsou, ale teď jsem spíš dělník než nějaký umělec. A já se teda, abych se vrátil zpátky, já zase odbíhám, tak se na to hrozně těším, až se ty brány toho divadla otevřou, protože jsem zjistil, že mi vlastně jako chybí to vyprodané hlediště, že mi chybí ti lidi, ta jejich energie, kterou nám vracejí vlastně při tom potlesku, při té děkovačce. Tak snad se to otevře co nejdříve, abychom všichni jako mohli čerpat energie zase z diváku. Děkuji ti, že jsi našel čas a dámy a pánové, hostem ve vašem obýváku byl Roman Harok. Děkuji za pozvání. Děkuji za návštěvu. Ahoj. Přátelé, taky jste ten poslední měsíc neustále uvažovali, jak byste mohli se zabavit? Já si řekl, že změním své mínění, které o mě mé okolí má. První jsem si řekl, že čas využiju k úklidu celého baráku. Tak jsem si nachystal kýbl, vodu, saponár a takové ty věci hadr. A vlezl jsem do prvního pokoje a všude jsem viděl ležet prach. Tak jsem si řekl, že si lehnu taky, což je fér. Karanténa s přítelkyní mě také naučila, že nádobí se samo neumývá. Dokonce jsem zjistil, že ho nemůže umývat ani myčka.
No, jednoduše, protože ji doma nemáme. Potom, co jsem ve svých XY letech se naučil umývat nádobí, mi bylo vysvětleno, že prý i naše nová myčka nádobí, tedy já, zvládne umýt i auto. To sice ano, ale když jsem zjistil, že stejně nikam nemůžeme jezdit, tak jsem to odložil. A proběhl tady i takový malý nápad s pečením, protože peče celá země, že jo. Řekl bych k tomu nápadu asi jen to, že mít mou bábovku válečníci jako munici, vyhráli by jakoukoliv bitvu, protože nic tvrdšího jste totiž nikdy v životě nezažili. No a když jsme pro vás plánovali vysílání Kafrárny pod rouškou, Národní divadlo Moravskoslezské oznámilo, že členové baletního souboru budou natáčet speciální video v ulicích. Ano, i u baletu jsem dostal takový malý nápad. A poté, co jsem svými baletními krácemi zdemoval půlku domácnosti, byl mi balet zakázán. Ale je však mou milou povinností na pódiu přivítat někoho, kdo balet opravdu umí, a to členku baletního souboru Národního divadla Moravskoslezského, Anu Knolovou. Anička Knolová, baletka Národního divadla Moravskoslezského. Aničko, mě zajímá na začátek, jak jste se dostala k baletu? No tak oba moji rodiče byli tanečníci, takže pro mě to bylo poměrně jako hrozně přirozené. Já jsem vlastně od malička trávila spoustu času v divadle a ta atmosféra se mi tam hrozně líbila, takže jsem to toužila prostě dělat, protože jsem to viděla denně. No. Takže v podstatě to bylo automatické. Takže že prostě... to bylo automatické. Jaké byly začátky u toho baletu? No, já jsem začínala vlastně v přípravce Národního divadla v Praze asi od nějakých 6-7 let. A ty začátky byly, myslím, že dřív to bylo ještě jakoby přísnější v tom, že ten zájem byl mnohem větší než je dneska. Ty děti vlastně bych řekla, že měly větší disciplínu, takže i ty přijímačky vlastně i do té přípravky byly, jako tam byla hrozná konkurence. Jakože hodně dětí se hlásilo, aby mohly dětí, být baleťáky. Přesně tak, no, bylo o to hrozný zájem a spoustu holčiček vlastně chtělo tancovat, takže, ale pak když jsem se tam dostala, tak mě to jako bavilo a dvakrát týdně jsem chodila do baletu a tak nějak. Ale balet, když se zkouší, tak je hrozně náročný, ne? Fyzicky asi. No to je, no. Vlastně oni, myslím si, že je dost náročné na tom i to, že ty jste vlastně nucen už v těch 10 letech se rozhodnout, jestli to chcete dělat profesionálně, protože přijímačky na konzervatoř vlastně jsou už v těch 11 letech. Takže už vlastně hrozně nízkém věku musíte se rozhodnout, že to opravdu chcete dělat. A to člověk ještě neví v podstatě, no, že? Většinou neví, no. Ale myslím si, že u těch dětí, když jste tak jako tím řekla bych zaslepený od malička, tak to chcete dělat. A pak jako je taky pravda, že během konzervatoře hodně těch dětí, tak jako když to tak řeknu, odpadá. Protože jak je to vlastně strašně náročné, tak spoustu dětí to potom v průběhu toho studia i vzdá. No, protože zjistí, je to že už to vlastně nechcou. Přesně, zjistí, že je to dřina, že to nechtějí dělat. No. Zeptám se, protože je to samozřejmě aktuální téma, jak vypadá vaše nebo váš home office? Trénujete nějak doma? No, tak my trénujeme doma, protože pro tanečníka my vlastně přestat trénovat prostě nemůžeme. Je to jako každý ten den i letní prázdniny, které pro nás jsou vlastně 6 týdnů, tak jsou jako strašně nevýhodné, bych řekla na jednu stranu v tom, že my se neustále musíme v té kondici udržovat. Takže teďkon pro nás to, že nemůžeme být na baletním sále a nemůžeme trénovat, je prostě, bych řekla, úplná... Jako, nechci říct, že je to tragédie samozřejmě, ale je to hrozně náročné, protože doma my sice všichni cvičíme, všichni se snažíme se udržovat v kondici, ale, není to tak, ale je to tom... úplně něco jiného, než na tom baletním sále. Jak třeba vypadá ten váš běžný pracovní den v normálním režimu, jako co všechno máte za ten den a jak to je vlastně teď? No tak v normálním režimu my prostě ráno vstaneme, jdeme do práce, kde od 9 hodin do 2 vlastně zkoušíme. Nejdřív máme teda baletní trénink, potom následuje nějaké 4-5 hodin vlastně zkoušení, buď na ty inscenace, které se zrovna hrají, nebo na premiéru. A já teda potom, nebo i někteří moji kolegové, my i učíme, vlastně buď v baletní škole při divadle, nebo někdo učí třeba nějaké soukromé hodiny baletu, takže pak třeba od 3 hodin do 4 do 5 se věnujeme nějaké pedagogické činnosti a pak od 5 hodin buď máme ještě večerní zkoušky, anebo potom máme představení večer, takže my jsme opravdu v divadle takřka od rána do večera. Je takhle. A máte to tak, že odpoledne načerpáte nějaké baletní zkušenosti a odpoledne je zase jako dáváte dál?
No, jako řekla bych, no, protože vlastně, no, je to tak provázané. Uh-huh. Já jsem se díval na web divadla a tam je napsáno zboristka s povinností sóla. Co to znamená? To znamená, že jako během představení já jsem Anička a musím mít solo, jako, nebo to, fakt to tak je, že musíte mít to solo? Ne. Znamená to, že vlastně dřív, nebo teď je to tak stále, že vlastně v baletním souboru jsou určité, nebo řekla bych, že to je tak i u herců, že jsou prostě solisté a pak je jaký v baletu my máme sbor. Uh-huh. A dřív to bylo opravdu tak, že solisté tančili sola, to znamená, že například ta solistka první tančila tu popelku, uh-huh, a sboristky tančily ty dámy na bále. Jo, ale taky ten kompas. Ano, ano, můžeme to nazvat kompas, ale dneska už je to tak, že často ty... vlastně myslím si, že se to hodně vyvinulo v tom, že se, jak dnes ta doba samozřejmě se pohnula a že prostě každý je dobrý v něčem jiném. To znamená, uh-huh, že i ten repertoár se samozřejmě jako mění a dneska tím, že se tancuje i hodně jako moderního repertoáru, tak každý je dobrý v něčem jiném. Třeba baletka prostě některá tančí lépe popelku, ale zase se necítí úplně dobře v moderním repertoáru, uh-huh, takže by jí to šlo těžce, kdyby tam dělala sola, takže dneska to funguje tak, že například já jsem zboristka, to znamená, že převážně dělám kompars nebo křoví, ale když třeba přijede choreograf a děláme nějaký moderní repertoár, uh-huh, a jemu bych se nejvíc pro tu roli třeba líbila já, tak on má tu možnost si mě vybrat, přestože nejsem solistka a já mám tu možnost vlastně tančit solo. To znamená, že to je vlastně to, co je napsané v mé smlouvě, že já můžu tančit i vlastně mám v popisu práce tančit i solo, když je potřeba. Ale když vám to nikdo nedá, tak jako... Ale když mi to nikdo nedá, neuděláte. Tak přesně tak. A stejně tak to máme i smlouvy, které říkají solistka s povinností sboru. To znamená, že stejně tak naše solistky, pokud se nebudou choreografovi líbit, tak je může dát, má tu možnost je dát prostě do komparzu, když to tak řeknu. Aha, takže to není jako, že prostě je to solistka, tak musí mít to solo, přesně ale prostě tak. Vybírá ano. Se. Samozřejmě máme u nás souboru i solistky, které dělají jenom solo, to už je jakoby ta nejvyšší pozice. Jasně. U toho samozřejmě jsem viděl vždycky nějaké, nebo člověk to tak zaregistruje, že vy, když děláte ten balet, tak vy prostě nemluvíte česky. Vy si ty jako příkazy dáváte ve francouzštině. Proč se tam nemluví česky? No, tak nemluví se tam česky, jako samozřejmě, protože terminologie v baletu, nebo ty názvy prostě, když to tak řeknu, jsou odjakživa ve francouzštině. Protože ta terminologie tam vznikla, to znamená, že to pojmenovali podle prostě francouzských názvů. To znamená, že třeba my, když máme prvek, který se jmenuje fondy, on se jmenuje fondy, protože v překladu to znamená táhnout. Kdyby balet vznikl v češtině, tak kdyby mi někdo řekl fondy, tak já už tam cpu ten chleba do síla. No, ale kdybych vám ukázala, jak to vypadá, tak ono to z toho prostě vychází, protože vy, když si namočíte ten chlebík do toho sírového fondy, tak to fondy se tak hezky táhne a stejně tak by měl vypadat ten prvek. A můžete mi jenom tak jako cvičně ukázat, jak vypadá prvek fondy? Tak já si tady chytnu. Já si vás představím fondy jako začíná, kus chleba. Fondy začíná takhle. Představte si, že já tady mám napíchnutý ten kousek chleba. Ano. A já ho takhle táhnu dopředu a to je právě ten pohyb. Aha. Takže určitě vám to připomnělo právě to sílové. No to už teď mám hlad, jak jsem to viděl. A máte tam třeba ještě nějaké prvky, které připomínají jídlo? Protože mě to jídlo je teda jako jídlo. Bližší. No teď mi teda nic s jídlem už nenapadá, musím říct. A takže jenom fondy tam asi, je. Jako asi to. Jenom to fondy, no. Uh-huh. Bych tak řekl. My v úvodu máme fotku, kde já vlastně cvičím balet, takže já jsem vlastně váš kolega, ale jsem teprve na začátku. A dobře. Mohl bych vás poprosit, teda, když už jste udělala tady nějaký prvek, jestli i já můžu zvládnout nějaké jako základní prvky, byť jsem dřevo? No jistě, tak pojďte se postavit se mnou. Tak já myslím, že začneme asi se základními pozicemi. Tím bychom mohli aby začít jsme a pak přejdeme k něčemu jako expertnímu. Třeba k tomu fondy, dobře. Tak byl vzhledem k tomu, že jste začátečník, tak uděláme si první pozici, ale trošku takovou, nemusíte ty nohy vytáčet, i když já koukám, že vy máte neuvěřitelné dispozice. Jo, to mám, no. Tak snažíme se opravdu dopnout kolena, vytáhnout stehna nahoru, no vidíte. Jo, a teď a už máte... to ale bolí, ale. No, balet prostě bolí, no, to jo, taky dobře. Je, no. Takže tu máme první pozici. Druhá pozice je... Jak se jmenuje tady ta první, pozice? První. A to nemá francouzský název? No tak řekli bychom premier position. Jakože to je premiérská jako, pozice. No, premiérská první pozice. No, počkejte. Tak se, no. Možná se přidržte. Udělejte v pořádku, já to zvládnu. Dobrý. No. Tak druhá takže. Pozice, to ty nožičky akorát otevřeme takhle do strany. Jo, no. To v pohodě. A snažte se, když zapojíte to břišní svalstvo, tak se udržíte i možná na těch nohách. Dobře. Třetí pozice, ta se moc nepoužívá.
Která to zavřete kam? Pravou nohu takhle před tu levou, ano. To je třetí pozice. Ano. Tak. Mám zatnuté ta se ale baletu moc nepoužívá, to je jenom taková jako... No tak to mi neučte, když se to nepoužívá. Čtvrtá pozice, to ty nohy dáme takhle naproti sobě, jako takové dvě koleje. No to, na tom už bychom museli trochu zapracovat. No trošku, ale zase trošku. Ne tolik. Ale, a teď si uděláme pátou pozici, nejdřív postavíme tu levou nohu takhle vytočeně. Počkejte. Nejdřív si povolte, povolte si. Si tak, dobrý. Tak. A teď postavíme tu levou nohu takhle, ano. Dopneme ji. A tu pravou nohu takhle zasuneme přední a dopneme kolena. A musíte ji opravdu, no to máte třetí teď, ale. Počkej, ale jak? To jsme dělali, no to pátá pozice je na rozdíl od té třetí opravdu. No dobře, nekřičte po mně, ale, no, už. No ještě, ne, já to musím k tomu, ke špičce, no, ještě, že? A teď pořádně ty nožičky. Pořád. Tak, výborně. Dobrý, tak, stojím. A teď zapojíme to břicho, no. Vtáhneme ho, vytáhneme se, narovnáme záda. Ano. Paže dáme do přípravné pozice. Ruce. Aha. Ještě trošku dopředu, pořád padáte dozadu. Tak, no, to už je moc. Jo. A zadeček zastrčíme. Já dobře. S váma mluvím jako s dítětem. Ne, tak. V pohodě. Vytáhneme se nahoru. Zvyklý. Výborně. Dobře, a to jsou základní? To jsou základní pozice. A nějaká trošku profesionálnější, abych jako mohl zamachrovat třeba v hospodě? Profesionálnější, tak chcete se to fondy se naučíme? A nebo arabesku bychom si, to už máme taky. To je taky jídlo, druhé jídlo. No? Arabesku, tak, ale uděláme si na arabesku na zemi. To znamená, že postavíme pravou nohu takhle do té vytočené první. A tu levou nohu si dáme takhle za, ano. A paže dáme do první arabesky. Tak. Do první arabesky, jo? No, je to taková jako holubička, kdybyste pak tu zadní nohu zvednul. Ano. No a udržte se. No, skoro. Já jsem neměl zatažené břicho. Jo, tak ještě jedno. Ještě jedno. Zatáhneme pořádně břicho. Počkejte. No, nádech a zvedneme. Kterou se blbě zatahuje břicho. Jo, mě cítím to, no tak. Počkejte. Tak. No, výborně. Výborně, jo, a tohle je arabeska, jo? Ano, to je první arabeska. První? Jich je víc, jo? Je jich víc, no. Aha, dobře, já myslím, že... Ta první nám stačí. Já si myslím, že mi to úplně stačí. Ale když tak, kdybyste někdy chtěl na hodinu přijít, tak já vás tam určitě k sobě... Já si myslím, že dřív nebo později určitě k vám na hodinu dorazím. Hodím tam 2-3 arabesky a všichni budou koukat. Dobře. A všichni si řeknou, pojďte cvičit, ne, ale tančit k nám. No, těch kluků je vždycky nedostatek, takže myslím, že bychom to určitě ocenili. A ještě se zeptám, vy děláte i ty zvedačky, jak prostě ta holka letí a ten kluk ji zvedne? Děláme, děláme. Jo. Tak to si potom zkusíme. To si zkusíme. To necháme, až projdeme hezky tou průpravou. No jasně, samozřejmě, já budu trošku cvičit, protahovat se. Anička, já mám, nebo díval jsem se u vás, že vy jste byla i v divadle v Norsku, že jste působila. No. Je to tak? Jak dlouho jste tam byla? No, není to úplně v divadle. Já teda musím říct, že ono na Pražské konzervatoři je neuvěřitelná výhoda toho, že opravdu jsme hodně cestovali po světě. Byli jsme od Kolumbie, byli jsme v Číně. A jedno z toho právě byla spolupráce s jednou norskou taneční školou, kde jsem vlastně odjela s mým spolužákem, kde tančili jsme jakoby solový pár v jejich Sněhové královně, takže to bylo, nebyl to úplně profesionální takže soubor. Takže nějaká hostovačka, to, když to ano, takhle řeknu? Ano, hostovačka to byla. Takže hostovačka v Norsku, ano. Mimo jiné, ale pro cestovat, dá se, nebo respektive funguje takhle, když by přišel člověk, který jako je zvyklý tady na balet, chodí tady do divadla a najednou by šel třeba do Norska se podívat na balet, je tam nějaký velký diametrální rozdíl, nebo je to tak všechno stejné? No, tak rozdíly tam určitě jsou. Taky v tom, že každá ta škola má, stejně jako ty taneční školy, mají jakoby jinou výchovu. Anglická škola je jiná než ta francouzská a než ta ruská. Prostě se ten styl toho baletu se trošku liší. Tak stejně tak ty soubory mají, jsou i v tomhle trošku odlišné. Uh-huh. Ale jestli jako myslíte ve kvalitě souboru, tak určitě ty přední soubory, jako jsou Královský balet v Londýně, ale i bych tam zařadila právě Prahu, tak to jsou soubory na špičkové úrovni, ale myslím si, že ten náš ostravský je nejlepší. Má no, jistě, to no, jistě, samozřejmě, to jak jinak. Výborně. Jenom krátká taková sumarizace, kde všude vás můžeme vidět u nás? No tak, až budeme zase hrát, tak doufám, že to bude co nejdřív a my jsme vlastně přišli o premiéru baletu Kopélie, protože přišla situace, jaká přišla, takže až potom se začne snad, jestli to bude v září, nebo kdy to bude znovu hrát, tak přijde právě ta premiéra, tak to bych určitě chtěla diváky pozvat, ať se přijdou podívat. Solo? Tam solo nemám, tam jsem právě tam teda to křoví. A to nevadí, my si vás najdeme. Dobře, a nějaký jiný teda? Nějaké jiné představení?
Tančíme od Labutího jezera přes Rossiniho Karty. Všechno, co je na repertoáru v baletu, tak tam vlastně ve všem účinkují. Tam všude účinkujete, ano. A občas tam máte teda nějaké solíčko. Občas tam mám nějaké solíčko. Super. Děkuji moc krát za návštěvu. A naším hostem byla Anička Knolová. Přátelé, vždy se vám v kafrárně snažíme naservírovat pár extra novinek, které jsme pro vás tajně zjistili. Dnes je třeba čas odhalit, jaké remakey slavných filmů nás brzy čekají v televizi. Z dlouhého seznamu stojí za to jmenovat historické drama Anna Koronina, vánoční evergreen Tři roušky pro Popelku, rodinnou komedii Jak dostat tatínka do roušky, oscarový snímek Ostře sledované roušky, americké bijáky jako Sedm let v roušce nebo Vetřelec versus rouška. Dámy jistě také potěší aktualizace světoznámého příběhu s názvem 50 odstínů roušky. Ono hrát s rouškou nebude jen tak. Navíc, když si představíte ten dvoumetrový odstup mezi Popelkou a Princem, bude to vyžadovat extrémní herecké nasazení. Celkově může být komunikace s lidmi v této době složitá. Proto jsme pro vás na našem facebookovém profilu Kafrárna Talkshow Petra Kubaly, to jsem já, připravili návod s radou Dejte jasně najevo své emoce. O vyjadřování emocí i herecké akci nám ale nyní přijdou povykládat dva nejpovolanější tady z Národního divadla Moravskoslezského. Dámy a pánové, je mi velkou ctí přivítat nyní na pódiu herce Tomáše Jirmana a Jana Fischera. Dobrý prosím, den. Vemte místo. Dobrý den. Tak. Děkujem. Tak, pánové, jsem rád, že jste teda dorazili v tak hojném počtu, protože jste vlastně třetí host ve dvou osobách, což se u nás nestává, takže děkujeme, že v hojném počtu jste dorazili. A já se určitě na začátek zeptám, protože máme vás tady dva, kde jste se potkali poprvé, v jaké divadelní hře, jestli si ještě vzpomenete? No, my jsme se především potkali poprvé na divadelní fakultě. Takže už při studiu? Už při studiu. No, každý v jiném ročníku, ale... Můj první zážitek tady s tím pánem je, když jsem dělal přijímačky na DAMU, takže tam byla taková ta místnost, kde se mohli adepti soustředit. Ano. A kolem procházela parta neuvěřitelně hlučných studentů. A ten největší křiklon byl Jan. Tehdy student druhého ročníku už. No, my jsme byli o dva ročníky od sebe s Tomášem, přestože jsme takže přibližně stejně starý. Takhle jste se poprvé potkali, ale nějaká jako úzká spolupráce třeba na škole nebo tak už byla? Na škole ne. Na škole ne. Pak se naše cesty rozešly. Uh-huh. Já jsem odešel po škole do divadla v Pardubicích. Uh-huh. A vlastně ani tady, já jsem nastoupil v roce 82 do tehdy Státního divadla Ostrava a Tomáš přišel, myslím, po roce nějak. Po roce, ano. Takže uh-huh, pak jsme se teprve v roce 83 setkali. Tam začala vaše vlastně druhá společná, dá se říct, éra. Dobře, ale to už jste začali nějakým způsobem spolu hrát, třeba jste se potkali na tom jevišti, nebo ještě jste se míjeli, když pan Jirman nastoupil tady? Já nevím, čím jsme se... No, ve znovu zrození jsme se potkali. Jo, ano, my jsme dělali Leonida Brežněva, knížku, kterou zdramatizoval pan, nebo soudruh Mirošničenko, pokud se nemýlí. Ano, Mirošničenko. A mělo to velký úspěch. Znovu zrození Leonid Brežněv. To byl jeden z nejlepších normalizačních taháků. A hrálo v tom celé divadlo, tam hrála opera, opereta, činohra. Uh-huh. A všichni budovali nějakou poválce zničenou, co to bylo, ocelárnu nebo nějakou takovou huť. To je takové tematické téma do Ostra, že v podstatě. Ano. Dobře, dobře. A vaše takové jako spoluhraní na jevišti přichází, nebo respektive přináší takové různé mimo zákulisní šarvátky, když to řeknu v úvozovkách, že si děláte i takové nějaké menší naschvály, jsem slyšel. Je to pravda? To jsou pomluvy. To jsou pomluvy, jo? Jsou pomluvy. Já jsem teda nepamatuju, pan Jirman je přece jenom mladší, tak... Mm-hmm. Ale zní to tak trošku jako, že něco se tam vždycky odehraje v zákulisí. Občas nějaké veselo. Dobře, tak já se zeptám... Ne, tak občas jsme k sobě upřímní.
Aha. Takže si říkáme navzájem, jak to kdo hraje, respektive nehraje. Jo, takhle, takže je tam drsná kritika, jo? Kamarádská, dá se říct. Ano. Ale ona je nejdřív, dá se říci, veselá, pokud sedíme v nějakém zařízení. Abychom si to rozebrali. Abychom si to rozebrali, tak pak už to přechází do takových zvláštních pravd a tak dále. Ale to je běžné. Vzpomenete si vlastně, jestli třeba pan Jirman vám udělal nějakou škodolibost na jevišti? No, on mi to dělá furt, takže to... A některá, která vás jako vyloženě překvapila, že jste to třeba od něho nečekal? Aha, no. No tak nečekal jsem, my jsme hráli spolu dvě velké role v ženitbě a měli jsme tam takový jako blízký vztah s panem Jirmanem a na derniéře jsem od něj dostal přímo polibek z lásky. Takže to mě trošku vyděsilo. Ale... Hezký francouzáček. To musel... Ale ne, jako naše orientace se nezměnila, ale nicméně to bylo zajímavé. No. Jo, jo. A vykolil vás to natolik, že jste jako chvilku nevěděl, nebo prostě jste to vzal? Ona to byla derniéra, takže tam bylo vše dovoleno. Tam je všechno dovoleno. A naopak u vás něco vás překvapilo od pana Fischera? Co jste nečekal? On mě překvapuje denně. On mě překvapuje denně. Ne, naopak mě překvapil nejvíc. To jsme hráli zase jinou klasiku Strýčka Váňu. A tam byla taková scéna, která se mě strašně blbě hrála. Já jsem nevěděl pořád, co s tím. A pak jsme to jednou zkoušeli a Honza přišel a tak si jenom ke mně sednul a teď jsem tak seděl a říkal, vyser se na to, prosím tě. Ale jakoby v rámci zkoušky, jako kdyby to byl Čechovův text. Vysar se na to, no tak pohoď, jenom se tak budeme povídat. A teď jsme tam seděli, režisérka to nechala bejt. A najednou tak jsem říkal, no prči, to teď má pravdu. Co se tím člověk zbytečně stresuje. Tam mě jako pomoh. Aha. Po těch letech už to snad můžu přiznat. Jedinkrát, jinak je to strašné. U vás, pane Jirmane, máte i za sebou zkušenost režiséra, a to konkrétně představení Moskva Petušky. Dokonce jste tam i hrál. Jaké je to, když vlastně režírujete i sám sebe? No, strašný. Ne, to je hrozná schizofrenie. Že člověk, jakoby, že jo, když něco hrajete, tak to vnímáte přes tu postavu, tu situaci. No a když člověk je i zároveň jakoby na té režisérské židli, tak jakoby z té postavy pořád vykukuje. No počkej, a ten by měl ještě udělat tohle. No je to hrozná schizofrenie. Já jsem tomu nevěřil, on zase to bude pamatovat. To bylo taky na takzvaný kšeft. Tady se hrála Čapkova matka, když to skončilo jakoby tedy divadelní, jako... Před lety to bylo někdy, začátkem 80. let. Tak s tím parta herců jezdila na takzvané kšefty, prostě zájezdové divadlo si z toho udělala. A tam jsme se potkali, hráli jsme každý jednoho z těch synů a otce hrál režisér a herec Radim Koval, který tu matku taky režíroval. A u něj to bylo vidět i na jevišti, jo? Že hraje a najednou začal se dělat, co to tam dělá? Jo. Tak to je špatně. A očima dával výpovědi, takzvaně. Jo, jo, jo. A on dokonce fyzicky nás posouval, protože on měl herce rozestavený jak na šachovnici. Takže nás i posouval, že má člověk stát o půl metru nebo o pár centimetrů dál. Takže to je jaký zvláštní. Ale hrál do toho. Tak ono u těch Petušek to bylo... On v tom hrál, kromě nás dvou, i Januš Klimša, který je výborný režisér. Takže ona to byla v podstatě, dá se říct, kolektivní práce. Samozřejmě hlavní slovo měl jako Tomáš, jako hlavní představitel navíc v těch Petuškách. Ale jinak se na té režii, dá se říct, částečně podíleli všichni. A o to to bylo zajímavější. Každý mohl říct svůj názor, jo? Dalo by se říct. Jo. To...
To byl vlastně princip těch petušek. Jako to jsme ještě vymýšleli s Markem Pivovarem, dramaturgem. A takhle to bylo nastavené. Zaplať pán Bůh, že také všichni do toho šli dobrovolně. Že každého jsme se uctivě zeptali, jestli by byl ochoten v podstatě ve svém volném čase zkoušet. No všichni kejvli a naštěstí se tam tedy poskládala taková parta lidí, kteří si rozuměli, takže pravda je, bylo to kolektivní dílo. No, ono to mělo výhodu opravdu, že ty lidi to dělali nejenom dobrovolně, že to dělali opravdu rádi, protože ono by to jinak ani nefungovalo, jo? Protože s tím se potom, s tím jsme ani nepočítali, že by se s tím tolik jezdil. My jsme byli na festivalu v Plzni, což je asi nejvýznamnější festival u nás. Byli jsme s tím v Košicích na festival. Takže jsme projezdili s tím představení i hodně měst v celé republice a Slovensko už vlastně je cizina. Že? Takže a, no byli. Už ano. U vás mi napadá samozřejmě otázka, jestli jste se i vy pokoušel o nějakou režii a jestli jste někdy jako i chtěl dělat režii, anebo čistě jako jenom herectví? Ne, ne, ne. To jsem opravdu... To ne, ne, neplatí na to herectví, že? Ne, to jsem se nepokoušel. Tak jako já nemám vztah ani, že bych učil, jo. Několikrát mi to bylo nabízeno. Já k tomu nemám vztah. Opravdu učit může třeba, dá se říci, průměrný nebo podprůměrný herec a je lepším pedagogem než třeba dobrý herec. To není záruka, že někdo je vynikající herec, že je zároveň vynikající pedagog. A to já myslím, že s tou režií někdo k tomu má vztah, někdo ne. Jasně, rozumím. Chtěl bych se zeptat, jak vlastně vypadá, protože váš život je spjatý s divadlem, s televizí, s dubbingem, kdo ví, co ještě. Jak vlastně vypadá váš běžný pracovní den? Jako myslíte, v současné době je to velmi jednoduché? Že? V současné době je to asi, jak říkáte, jednodušší, ale normálním stavu. No, já bych se ještě vrátil teda k té režii, protože když vlastně to říkáte normální den, jedna z mála institucí, která funguje velice dobře, je Český rozhlas v Ostravě. A když jsme se už bavili o režii s Tomášem, tak já jsem v několika nádherných věcech u něj pracoval. Dělali jsme spolu Homera, dělali jsme Kalevalu a obrovský eposy a byla to krásná práce, která teda vyžaduje samozřejmě i nesmírně náročnou přípravu, protože normální člověk si řekne, tak co, v rádiu tam to přečteš, ale pokud se dělá, já nevím, Homer, nebo konkrétně třeba ta Kalevala, tak ten verš je tak těžký, že to je někdy náročnější, než když by se to člověk učil z paměti. A jak vlastně probíhá taková příprava na tohle vysílání nebo nahrávání? Tak samozřejmě ta příprava, já se připravuju samozřejmě zvlášť, a potom, jak si, když už pracujeme v rádiu při nahrávání, tak mě koriguje onen režisér, v tomto případě změný Tomáš. Což je výhoda, že se tolik let známe, protože není potřeba Honzovi říkat nějaké velké rozbory. Prostě. Už asi spolu mluvíme v kódech. Řeknu něco a Honza už pochopí. No slyšíme už na sebe to... jednodušší po této stránce. Dá se říct, poslouchá vaše jako rady pan Fischer? Musí. A tak já vím, že znám jeho limity, tak radím jen to. A naopak, jaký je režisér, pan Jirman? No, tak já tak jo, znám pana Jizaka, tak si to tak přeberu. Je někdy jako nastala situace, že byla rada, řekl jste jo, ať už jeden nebo druhý, a stejně se to udělalo z té druhé strany, podle svého. Ale to já myslím, že vždycky se najde nějaký kompromis. No. Nikdy jsme nedošli tak daleko, že bychom se třeba pohádali, což s některými režiséry k takovým situacím třeba dojde někdy, ale s Tomášem nikdy jsme neměli, myslím, tento problém. To je, že pan Jirama nadechal. Ve zdejším rozhlase pracovala režisérka, dnes už je to velmi úctyhodná letitá paní, a u ní jsme vypozorovali,
že když chce, když dá připomínku, a tady musíte být rychlejší, takže naopak se musí zpomalit. Uh-huh. Vždycky, když člověk jí vyhovoval, byl rychlejší, tak bude, ne, takhle ne. A když zpomalil, no vidíte, že to jde. Jo, tak... Je takový zvláštní a to neříkám nějak pejorativně, jakože se zbláznila. Ne, ale měla takovou metodu, inu, každý je jiný. No, to každopádně. Jenom bych se vrátil teda k té otázce, jak vlastně vypadá váš běžný pracovní den, pokud nejsme limitováni nějakou karanténou. Máte ho náročný, máte i čas na odpočinek? Protože, jak jsem řekl, vy toho máte hodně určitě. Tak jak vypadá teda ten běžný den? Tak ono, pokud beru třeba divadlo, tak pokud je ten text mimořádně náročný, a my jsme dělali třeba s Vojtou Štěpánkem, naším šéfem, Havlovo odcházení, kde hraju vlastně, dá se říci, Václava Havla. A tak ten den se zúží na tu zkoušku a potom na učení se onoho textu. Uh-huh. A to není samozřejmě jenom pouze jaksi technické učení, ale se všemi těmi připomínkami, které dostáváte od režiséra v průběhu zkoušení. Takže to je, a když se večer ještě hraje, tak vlastně ten den je naplněný celý. Uh-huh. No. U toho odcházení to je, některé hry umožňují to, že si vlastně ten text můžete přizpůsobit, ale u toho odcházení tam asi není moc prostor. No ono, ne? Myslím, že není moc her, kde si ho můžete přizpůsobit, může se, dejme tomu, improvizovat v nějaký komedii. Odcházení absolutně ne, protože Václav Havel trval na tom, že se nesmí vůbec v tom textu škrtat a nesmí se vlastně samozřejmě nějak ty věty upravovat. A on má strašně těžkou stavbu věd, takže o to je to náročnější na učení, nebo bylo náročnější. Jak se takový text třeba učí? Těžce. Máte nějaké jako techniky? Jako, pan Jirman třeba... má dobrou paměť, tomu závidím. Dá se říct fotografickou, nemáš? Ale tak bejvával. No, já naopak se ty texty učím těžce. Uh-huh. Takže pro mě je to... některé věci se v podstatě, abych to řekl jako banálně, musí člověk opravdu nabiflovat. Máte třeba ty texty nalepené třeba na lince nebo tak? Ne? Tak, někdo se učí třeba s partnerem, že mu nahazuje někdo text a tak dále. Já ne, já se učím sám a musím při tom chodit. A takže když je ta role velká a náročná, jako byl právě... Tak nachodí to spoustu tak kilometrů. Tak nachodí spoustu kilometrů. A jak teda vypadá váš běžný den? No. Já bych se ještě nejdřív trochu zobecnil. Ono je to tak, taky to bude nějaký zákon určitě, že ty, řekněme, ty mimodivadelní aktivity přijdou vždycky v nějaké vlně. Uh-huh. Že člověk několik dní sedí, nemá do čeho píchnout a pak najednou se zaplať pámu, rozdrnčí telefon. Uh-huh. A teďka si říkáte, je, a co já dřív a jak to... Jak to se nedá stihnout, no ale pak teda jde stranou spánek, protože já se, když teda se potřebuji něco rychle naučit, tak se mě nejlíp učí v noci, když je doma klid. Uh-huh. I ten ruch utichne, i ten že ruch jo? Utichne a nějak to elektrické světlo lampy mě taky umožňuje se soustředit. Takže nejradši pracuju po nocích. No. Uh-huh. A texty, teda fotografická paměť funguje, máte také rozmístěno, nebo taky se dokážete sednout a naučit se? No tak musím se to naučit, no. Ale spíš teda já u toho musím sedět. Sedět a různě se kroutím a strkám si nohy za krk. A... Uh-huh. Takže jeden chodí a druhý sedí, dá se to tak říct ve zkratce. Je některá z her, která třeba vás natolik nadchla, že kdyby byla ta příležitost, tak si ji znovu rádi zahrajete? Protože těch rolí určitě bylo hodně. Dá si jo, ale ono to je těžký, protože já třeba strašně rád vzpomínám krátce po revoluci v roce 1991, myslím, jsme dělali s tehdejším šéfem Michalem Tarantem, jsme dělali Juana.
A na tu roli strašně rád vzpomínám, ale samozřejmě věkově už jsem jaksi někde jinde, takže bych hrál spíš tatínka nebo dědečka. Jo, to říkal i před chvilkou Roman Harok, že vlastně taky už by si zahrál roli, ale ten věk už je někde jinde. No, no tam to... Nevím, tak samozřejmě jsou role, na které člověk vzpomíná raději, ale že bych znova, ono to je... Samozřejmě to bylo asi úplně něco jiného. Si vzpomněl, já nevím, dejme tomu na Cyrana z Bergeracu, tak za první republiky ho hráli i herci v mém věku. Dneska už je samozřejmě ta tendence, aby to hrál herec mladý, třeba i u Hamleta a tak dále. Že? Ale ne, já jsem takhle jsem spokojený, jak jsem. Dobře, a to, dobře. Co? A ještě nějaká role, která třeba, které byste chtěl, aby přišla? To ne, já se teda přiznám, že jsem nikdy neměl vysněnou ne? Roli. Samozřejmě je člověk šťastný, když může hrát třeba, já nevím, jak jsem říkal, Cyrana z Bergeracu, nebo jiné velké role, ale jakože bych vysloveně po něčem toužil, to ne. To opravdu ne. A vy, Tomáši, to máte? No já zrovna nad tím uvažuju. Jedna, ale je to ten samý princip, o který mluvil Honza, že těsně po revoluci jsme hráli tady v Mironově divadle Kohoutovu hru August, August, August. A já byl ten nejmladší August, nebo vlastně teda, ne, ještě tam byl Syňák, tak, takže ten August, August, August. A to jsem měl hrozně rád. Bohužel hrálo se to v roce 90-91, takže moc lidí na to nechodilo tenkrát. Asi si tu situaci brzo připomenem, až se otevřou divadla, že taky řady budou prořídlé. No, ale to byla postava, která, že jo, cirkusový klaun, takže jsem tam dělal strašný vylomeniny, to už bych dneska po první, už by mě odnesli před klonu. Ale občas se mi stane jinak nějak, že bych si něco chtěl zahrát znovu, ne, ale občas se mi stane, že mi nějaká situace životní připomene, je, hele, to je jak v té hře, to si hrál. No jo, vlastně takhle jsem to měl hrát. To, já jsem blbej, že jsem to tak nehrál. Jo, jo, jako, že zpětně si člověk uvědomuje, že něco mohlo být úplně jinak zahraný, že to vlastně podstata ty situace je taková, ale. Čili to jsou takový deja vu, nebo jak to nazvat. Co se týká, jsme to trošku zmínili, za nějakou dobu se samozřejmě divadla znovu otevřou. Na jakou hru se nejvíc vytěšíte, která jako zase se bude hrát, která vám už třeba možná nějakým způsobem chybí? No, my se asi budeme oba těšit. To můžu mluvit opravdu za oba. My jsme totiž došli, 12. března jsme měli mít premiéru Revizora. Veřejnou generálku jsme měli asi pro 10 lidí, protože už tehdy byl nějak to omezený počet. Ale nicméně tu veřejnou generálku jsme měli, takže vlastně jsme to doskoušeli, to představení, ale už nedošlo bohužel k premiéře. Takže na to se samozřejmě těším a myslím, že i diváci, protože ten Revizor je přece jenom obrovský titul a myslím si, že pokud teda lidi budou chodit, tak na tohle snad přijdou. No. Takže Revizor. Taky tak souhlasíte. Dobře. Pánové, nakonec máme vždycky takových 10 otázek pro hosty. Je ten princip, že já položím otázku a vy byste měli hned odpovědět. Vzhledem k tomu, že jste dva, tak máme pro každého 5, takže na střídačku uděláme otázky. Nejsou nějak těžké, tak jenom poprosím o odpovědi. Začneme u vás, Tomáši. Co považujete za svůj největší dosavadní úspěch? No, že jsem tady. Tady v divadle nebo v kafrárně? Upřednostňuji druhou odpověď. Tady na planetě Země. Honzo, co vás naposledy překvapilo? Co mě naposledy překvapilo? Tahle ta situace, která nastala. Protože když to vidím, když vás vidím v roušce, nebo Tomáše vidím v roušce, tak mám pocit, že se mi to zdá, že to je sen.
Kéž by to byl sen, bohužel kéž není. By tak, ale ono to brzy opadne a zas to světlo na konci tunelu přijde. Ano. Jaká knížka leží na vašem nočním stolku? Momentálně tam leží knížka Miroslava Ivanova vlastně, život, tajný život Boženy Němcové. Zajímavé čtení. A jak trávíte ideální dovolenou? Ideální dovolenou, to je taky pěkná otázka. Ideální dovolenou, já miluju moře. To se mi bohužel nesplní letos, takže uvidíme. Jako, je ještě varianta, že si na televizi pustíte moře. Ano, to si rád pouštím. A otevřu si lednici. Ano, otevřu si lahvinku k tomu, protože je mnoho krásných dokumentů teď v televizi a je na ně čas se dívat. No, takže... Ano. A je nejlepší film posledních třeba 10 let, který vás zaujal? Nejlepší film? Tak já asi střelím od boku něco. Jarmušův mrtvý muž. Já ho viděl strašně, on je starší film, já ho dlouho neviděl. Tak ten se mě moc líbil. Dobře, takže televizní tip máme. Čím byste byl, kdybyste nebyl hercem? No, o tom jsem uvažoval, když bych se nedostal na školu, tak jsem, moje touha byla stát se knihkupcem. Knihkupcem, co vás dokáže nejvíce rozčílit? Pohled na televizní zpravodajství. Ano, chápu. Kdyby k životu nebyly potřeba peníze, co byste dělal? Nevím. Na tuto otázku nedokážu v rychlosti odpovědět. Je trošku záludná. Ale určitě jsou hezčí věci, než jsou peníze. Ano, je trošku záludná, přiznáváme. Na penězích je nejhezčí ta směna. Tak já si jenom tady dám takhle. A jak vypadá vaše ideální neděle? Ideální neděle. Ležím v posteli, najednou se otevřou děti, teda dveře a děti nám přinesou snídaní. Nevstávejte, tady vám to nesem. Pak se tak chvilku flákáme a pak můžeme vyrazit někam na výlet do lesa. Pěkná neděle, pěkná. A co vám vždy vykouzlí úsměv na tváři? Co mi vykouzlí úsměv na tváři? Nevím, úsměv na tváři mi vykouzlí, protože teď je dost času. Položil jste Tomášovi otázku, jaký viděl nejhezčí film. Tak to mi vykouzlí úsměv na tváři, že se promítají občas nádherné filmy. Já jsem viděl včera Strašáka po strašné době a to se vykouzlí úsměv, přestože ten film není úsměvný, ale mám z něj radost, že se promítal nebo že ho vysílala televize. Mockrát vám děkuji za vaše odpovědi, děkuji, že jste si našli čas a přijali pozvání do naší kafrárny Pod rouškou. A našimi hosty byl Tomáš Jirman a Jan Fišar. Děkujeme za pozvání. Děkujeme, mějte se hezky. Děkujeme. Na závěr patří poděkování nejen Národnímu divadlu Moravskoslezskému a našim partnerům, ale také Moravskoslezskému deníku za jejich úžasné rubriky jako Rouškománie nebo Děkujeme, dáme to. Veškerý jejich exkluzivní obsah si nyní na měsíc můžete pořídit za pouhou korunu. Možná i koronu. Dámy a pánové, děkujeme, že jste nám dnes dovolili navštívit vaše obýváky. Než se opět uvidíme, přejeme vám železné zdraví, nervy z oceli a srdce ze zlata. Dobrou noc.